Čau tady jako bude tam vás u nového videa z hry Pokémon GO a v dnešním díle si musíme říct plno novinek a řeknu vám, je toho fakt hodně, takže pojďme na to. Po více jak týdnu, snad osmi dnech, jsem konečně zpátky a lidi, vy víte, co jste sledovali Instagram, co jste viděli minulý video, že jsem byl nemocný, Potom jsem byl kvůli práci pryč, takže konečně už můžeme se vrhnout na nový video a říct si tady fakt jako strašně moc věcí. Rychle fakt v rychlosti si řekneme ještě Halloween event, protože ten jsem nějak extra nerozebíral a je tam pár věcí, které si myslím, že hodně lidí ani nebude třeba vědět. A potom nás tady čeká fakt strašně moc takových menších eventů, i třeba researchí nových boxů, který nás právě čekají v listopadu. A to jsem viděl tak. Jo, je toho dost. Čím začnem? Tak určitě bude Halloween event, který už nějakou dobu běží. Já jsem neměl vůbec čas teďka chytat, takže jsem fakt dneska deprve chytal svého nového Pokémona Drifluna, nebo jak se přesně jmenuje, počkejte, počkejte, já se na něj kouknu, já se na něj kouknu, já se našel. Drifloon, jo, je to tak. To už mám chycenýho, mám už i kendy a řekneme si ještě, kteří ostatní tady jsou. Nicméně, tento event lidi končí 1. listopadu, takže uh, buďte ready na to, abyste si to ještě dochytali, co nejrychleji to půjde. Zase to bude končit podle mě v těch 10 hodin večer 1., takže abyste věděli. A s tím se pojí i Giratina pokud ty vyslovuju dobře, doufám, že ano, Giratina, je tam hrozně moc vyslovností na netu, některé to jí hejtěj a tak. Nicméně toto je legendárka Dragon Type a Ghost Type, která je, momentálně na raidech. A pokud ji ještě nemáte, tak na ně už je běžte, ale ta bude na raidech až do 20. listopadu, což je dobrá zpráva, takže na ní třeba i půjdeme někdy společně i my. Nicméně my půjdeme i na někoho jiného, který se blíží a to vám řeknu za chvilku. Samozřejmě jsou i nový úkoly a je special research, ve kterým máte taky nového Pokémona. A tady si řekneme, který questy tam musíte splnit, abyste právě Spiritomble dostali. A to je teda to, že v prvním je to celkem hustý. Jako já jsem začal chytat pořádně až dneska, protože fakt jako jsem si chytl fakt úplně minimum Pokémonů, minimum Pokémonů, co šlo, uh, protože fakt jsem byl zaneprázněný. A tento Special Research je dost hustý, protože hnedka můžete vidět v prvním, Uh, v první části questu, 10 ghost typů, pohoda, a udělat 8 great row, pohoda, tohle jsem prostě splnil dneska. No a ten třetí, use 108 berries to help catch pokemon, 108 berryček na to, abyste prostě uh, mohli pokračovat dál, je celkem hustý, dokonce je tam reward liky tank, což jsem nevěděl. Nicméně tady vám ukážu takovou jednu vychytávku, kterou byste prostě mohli dělat, pokud se vám nechce chytat každý Pokémon. Tak normálně kliknete na Pokémona, který se vám nechce chytat, hodíte mu bery a odejdete prostě a započítá se vám to do toho úkolu. Prostě pokud nemáte čas nebo máte málo Pokébalů nebo prostě někde jedete jejich víc, chcete to prostě udělat rychlejš, tak takovýmhle způsobem to jde taky druhý quest, nebo druhá část questu, si říkáte, třeba už to bude lehčí, je, že jo? Takže zase 10 dark typů dostanete mizdrávusku, dobrý. Spinnout 8 pokestopů, které jste ještě nebyli, což třeba já budu mít celkem problém, si myslím, protože prostě se furt nacházím tam, kde jsem ještě nikdy nebyl, takže si budu fakt muset zajet, teda nacházím se furt tam, kde jsem a často, takže si fakt budu muset zajet, zajet na nějaký místo, kde prostě ty pokestopy budu moc protočit. Ale ta třetí část je to, že máte chtít 108 Pokémonů, což je zase na trošku delší dobu. A nevím, jestli takhle tyhle dva questy jdou splnit jako za jeden den, asi jo, ale prostě fakt musíte být dlouho venku, chytat, chytat, dávat beríčka a tak dále. No ale potom může to konec a můžete si toho Spiritomba chytit, což je pecka. Potom je ještě třetí část, ve které už neděláte nic, dostanete 1080 expu, 1080 expu a 1080 expu, což je takový divný číslo, jako co si budeme říkat. Ale potom dostanete 18 candy na Spiritomba a dalšího 1080 starostů. Co nám tím jako 1080 chcou říct, to fakt nechápu. Nicméně, tohle je teda special research, novej, ze kterého mám radost. Nemusíme zase čekat na nějakého mystického Pokémona, kterým právě byla Celebi, že jo. Takže jo, tohle je fajn. Akorát se trošku strachu, aby to třeba ne, ne, neskončilo, ten special research, když skončí event. Ještě máme čtyři dny, když to dneska natáčí, dneska je 28. Takže čtyři dny do toho prvního večer, ale ten special research by neměl utíc lidi, takže buďme v klidu. Já pokud to nestihnu, tak se trošku bát budu. A měl by tam zůstat stejný. News vždycky zůstává, zůstává se takže Spirit by tam měl být samozřejmě taky. No a co se nám právě ještě tady s tím Halloween eventem pojí, tak je samozřejmě to, že v Pokémonech jsou nějaký nový oblečení, na který bychom si mohli kouknout, takže já to tady zatím prozatím zapnu a pak se na to mrknem. Ale věc, která tady je, která už uh, nebude přímo v Halloween eventu, protože Halloween event nám končí toho prvního, ale 3. listopadu bude konečně, konečně Shiny Gengar, a bude na rejdech. Takže zase je to sobota, bude rajdovací sobota. Nejspíš uděláme sraz v Olomouci, protože tam je to vždycky fajn, asi jde se nás plno, doufejme, že bude dobrý počasí. Já bych dneska chtěl jít i chytat ven lidi s váma, ale uh, venku chčí Jo, řeknu to takhle. A, a venku ještě zima, už je tam i dokonce A prostě je to, je to naprv. Dneska celý den zima a prší, takže co se dá dělat? Nicméně, Budeme zase mít pět free raid pasů, takže se prostě sejdeme a půjdeme na raidy. A když se tady kouknete, kdy to má být přesně, tak tady povšimněte si toho, že tady už se píše Evropa 10 až 1 hodina. Uh, GMT plus 0, UTC time, my jsme UTC time plus 1 lidi, proč jsem měnil čas, už nejsme plus 2, ale jsme plus 1. Takže to jako vždycky bude od 11 do 2. Strašný strachování před každým eventem, před každým těma raidama, plno lidí prostě, jak jsem říkal v minulém videu, říká úplně jiný časy, bude to prostě od jedné do dvou, teda od jedné do dvou, od jedenácti do dvou a jo, takže takhle, abyste věděli. Takže ještě vám určitě dám vědět v nějakým následujícím videu, já bych chtěl si jít s váma zítra chytat právě ještě, když je Halloween event, takže si třeba řekneme víc prostě v průběhu týdne, abyste věděli a v sobotu půjdeme na šalení kengára. Konečně se tady ten, já nevím jak mu říct pořádně, uh... Ghost, na cokoliv, prostě konečně se prostě dočkal, konečně se dočkal, že už je shiny, je to prostě ghost type z první generace, už byl ghost type, uh, prostě ghost type event předtím několikrát, už se říkalo, že už konečně by mohl být shiny a stále nebyl, tak konečně lidi, konečně ho můžeme jít chytat na ty raidy a mělo by to být, že zase budou prostě po všech, uh, po všech gymech uh, ty, tyto vejce na Gengara, neboli vejce tam vůbec nebudou, že prostě na celý ty tři hodiny. Bohužel nebude ta Giratina, ale když tak, jak skončí event v ty dvě hodiny, tak bych mohl třeba s někým na tu Giratinu jít, protože já ještě stále taky nemám, na to jsem taky stále neměl čas. To by asi tady z těchto věcí více bylo všechno. Teďka se rychle koukneme do Style Shopu a podíváme se, co tam je za ty nové oblečení a koukneme se, jestli vůbec je tam něco třeba zadarmo, protože o tom moc nevím, ale nejspíš to bude drahý. Jo, OK, tak máte tady Gengara i ty nové Pokémony a je to za koiny. Potom by tam mělo být tričko, což se taky platí, takže tady to můžete si když tak koupit, ale prostě je škoda, že nám nedali něco na event. A potom je tady ale backpack, který vypadal dost hustě. Gengar backpack, tak tenhle je jako hustý, tenhle je hustý. Uvidíme, jestli tam zůstane na pořád, nebo jestli jenom v Halloween eventu, pokud náhodou někdo toto chcete a hodně se vám to líbí, tak doporučuji to koupit hned, protože to může zmiznout. Ale já asi tohle kupovat nebudu. Já jsem spokojený s tím, co jsme si minule nedávno dávali na sebe, takže úplně v klidu. No, aby jsme se posunuli dál. Aby jsme se posunuli dál, tak jenom taková zajímavost: pokud si pamatujete mýtického Pokémona Meltana, který se hodně objevoval, když byl Community Day na Čegoritu, tak profesor Willow, celkově Pokémon Go, nějak tady, jak, to, jak to dělají ti profesoři spolu ještě s profesorem Oukem, tak. Zjistili, že Meltan se evolvuje na Mel Metal. A vypadá to zajímavě, takže to nejspíš bude Iron Type uh, mýtický Pokémon. Uvidíme, uvidíme. Ale vypadá zajímavě a taky uvidíme uh, to co se s ním bude dít, jakým stylem přijde do hry a třeba by to mohl být další special research, takže doufejme, že to tak bude a myslím, že jsem to někde i četl, že by to měl být následující special research potom, takže snad to tam bude. Teďka ještě, když jsme kousek od toho eventu už Halloweenského, ale podíváme se na ty novinky další, co tady máme, tak jenom v rychlosti, toto jsou momentální raidy, který můžete jít udělat a to je Shapet, Duskul, daskal, Snorunt a Shinx, což je taková shiny čtyřka na prvním týru. Potom je tady Mizdravuska, Sneasel, Kirlia, Sableye a Mowile, Sableye, Mowile, Shiny. Třetí týr, Machamp, Gengar, Granbull a Sharpedo. Pokud skončí uh, ten, pokud tyhle raidy takhle zůstanou, nejspíš se možná změní, jak skončí Halloween event, ale kdyby takhle náhodou zůstali, nebo kdyby vůbec Gengar zůstal na třetím týru, tak od té doby, kdy je právě ten event na něj, 3. listopadu, tak jak to skončí, tak pokud ho potkáte potom na raidech, kdy na něj můžete prostě jít sami, kdy bude nejspíš i slabší, já si myslím, že bude trošku silnější teďka, protože na něj bude chodit víc lidí, tak byste ho měli potom už taky chytat, shiny verzi. Uvidíme, jestli potom po tady tomhle eventu 3. listopadu, jestli budeme moci chytat třeba o Shiny, Wild, ale tím se nechávám překvapit. Cranbull, Sharpero, 4. týr, Marovak, Togetic, Handum, Tyranitar a Absol, Absol Shiny. No a na pětkách máme Giratinu a v X-Raidech Deoxy se stále. Ok, to by teda bylo tohle, questy už jsme si řekli taky a ty nový pokémoni, který můžete v Halloween chytat, tak je Drifloon, což je první stádium, na něho jsem nachytal Candy, takže si ho můžeme třeba zítra evolvnout. A evoluce je Drift Blim. Snad to říkám dobře, zajímavý pokémoní, takový balonky prostě a ten druhý je spíš takový uh, hodně velký balon. No. A potom je Stanky a Skuntank. Taky zajímavý a jsou Dark Type a Poison Type a Spirit Tomba a Giratinu. O těch už jsme si říkali. To by teda bylo všechno uh, k Halloweenu a celkově tady tomu ghost type, dark type uh, věcem. Jo, ještě jedna věc. Lidi, ten Gengar bude mít Lick a Shadow Claw, uh, teda Lick bude mít ten First a Shadow Claw je Legacy. A taky dostane i Psychic, což je zajímavý. Nový movesety a abych vám jenom tak v rychlosti porovnal, tak tady vám hodím tabulku, kde je Lick a Shadow Ball teda Lick a Shadow Claw porovnání. A druhý spěl samozřejmě Shadow Ball jako Charge Move. No a Lick a Shadow Ball si stojí v DPS -ku o trošku líp, což je super. A jako Shadow Claw je stále silnější, jak Lick, jo, na jedno bouchnutí samozřejmě. Ale e, věc je v tom, že vy tím Lickem rychleji nabíjete energii právě na Charge Move Sety. Takže určitě si ty gengary schovejte, nejlíp je i potom vytradujte s kamarádama po tom eventu a jako nějaký laky s likem a shadow na nějakým dobrým majíčku. Hodně dobrý, hodně dobrý. Takže pokud náhodou nemáte prostě legacy shadow Claw Gengara, tak nesmutněte, protože přichází lik a hodně se to vyrovná. Podle mě to je prostě i lepší, ale zároveň ten shadow Claw jako je silnější. Zase rychlejš nabijete shadow ball. Je to takový sporný, klidně se na to můžete kouknout. Samozřejmě všechno, co dneska říkám, tak vám dám to v popisku videa. A teďka už teda na ty další věci, ať se od toho hneme. Lidi, tady můžete vidět, co všechno nás čeká teďka v listopadu. Prvního tam máme hnedka čtyři věci a to je ta, že od prvního bude, listopad bude celkově takový bug type. Předtím jsme měli water type, kdy nám končí suikun, pokud ještě nemáte, tak si ho rychle vyberte. A bude shiny caterpie, což je super, takže i shiny butterfly. A budete jim moc chytat wild, a v boxu bude Shedinja. Shedinja, který je Pokémon v hrách, vždycky měl jeden život a mohl být zabitý jen těma, kteří na něj jsou super efektiv. Což je zajímavý, takže uvidíme, co to přinese do Pokémon GO, jakým stylem to bude, jestli ten jeden život bude mít, jestli bude moc být zabitý jenom ti, co jsou super efektiv na něj, nebo ne, jestli to Niantic nějakým stylem vymyslel. Jenže hlavně, pokud se nepletu, tak Shedinja se evolvuje Neboli evolvuje on nějak, jako odchází do té formy, ale to není přímo evoluce, tak je Ninkáda a potom je Ninjask, a potom až z nich je ještě Ninja. Pokud někdo víte, jak to přesně je, vím, že už ale strašně dávno, když se to řešilo, tak mi to kdo si do komentářů psal, takže mi to klidně můžete napsat. Jestli, bude, jestli potom tady tyhle dva broučky Ninkáda a Ninjask budeme moc chytat když už Shedinja bude v boxu nebo ne, tak to uvidíme, to uvidíme. Další věc je ta, že končí ten Halloween prvního a potom je Sav, Safari zóna v Tajvanu a globální release Shiny Pinsíra. Takže my prostě máme Shiny Caterpie, Shiny Pinsír bude potom i což je hustý, takže pecka. A další věc třetího Gengar, to už jsme si říkali, nin, a, ne Ninjask, Syndaquil Community Day nás čeká 10. Takže první sobotu 3. budeme mít Gengar Day, a potom budeme mít další sobotu hned za týden, Syndakvil Community Day. Takže Syndakvil zase bude Shiny, bude tam Special Move a bude to pecka. Další potom informace, které jsou v novembru, tak je ta Geratina, která končí 20. No a Melton Release, že by už byl v listopadu, to se necháme jenom překvapit, bylo by to fajn a na listopad toho máme připravený o hodně, takže je to úplně super. Box, raidy, community day, nové shiny, nové shiny, ještě navíc dírety na raidech. Bude toho hodně. OK, lidi, to by asi z těch nejpodstatnějších novinek bylo všechno. Já se budu snažit, abych teďka v týdnu aspoň dvě videa natočil a půjdeme prostě společně zachytat a říct si další věci. Mám školu, takže to budu se snažit nějak skloubit. Určitě sledujte Instagram, protože tam se vždycky dozvíte nejvíc. Teď jsem tam moc aktivní nebyl, protože jsem byl po nemoci, byl jsem v té práci. Co nemohl mluvit ani, takže uh, jo, moc jsem tam toho nedával, ale teďka tam za sebou další věci, takže to určitě sledujte. Dole máte samozřejmě i Facebook, kde mě můžete sledovat, takže tam hoďte like. A pokud náhodou lidi nemáte odběr uh, na YouTube kanále, tak ho tam určitě zaklikněte. Strašně moc z vás se dívá bez odběru, celkově bez účtu, takže si ho založte, nic vás to nestojí, uh, je to chvilka času, a zaklikněte si subscribe, a potom prostě ty moje videa máte krásně se se seřazený na tom vašem účtu. OK, pro dnešek to teda bude všechno. Uvidíme se v dalších videích, kde si toho řekneme víc, domluvíme se na ty raid srazy a community day. A jo, doufám, že vám tohle video pomohlo. Jestli ano, tak tam určitě lupněte like, budu moc rád. A pro dnešek teda všechno. Mějte se hezky, jsem rád, že už jsem zdravý a můžeme jít chytat, takže se uvidíme u dalšího videa. Ještě jednou, mějte se hezky a uvidíme se příště. Čau, čau!